Tak bod to je určitě důležité, máme bod zvenku a to je plusový bod do tabulky pravdy a ukázali jsme druhý poločas, že ten fotbal hrát umíme a Jihlavu jsme přehrávali, jenom škoda, že jsme tam dali ten druhý gol. První půli byla určitě lepší, byla pohyblivější, rychlejší, mělo tam víc šancí, zaplať pánu, že tam dali jenom toho jednoho gola a my zaplať pánu, že jsme na toho poločasu vyrovnali. Tak jako asi před zápasem bychom ten bod brali, ale jelikož hrajeme o záchranu, tak ten druhý poločas tomu tak, ten druhý poločas se tak odvíjel, že jsme chtěli ty tři body a prostě bylo to málo, mám jenom bod. Tak určitě důležité, my jsme si to říkali před zápasem, že nějak pár hráčů tam má karetní ohrožení. Ale říkali jsme, i trenérem jsme se bavili o tom, že na tím nesmíme přemýšlet ještě, jestli dostaneme čtvrtou, nebo že budeme příští zápas stát. Prostě před náma byla Jihlava, zvládli jsme to bez těch žlutých karet, neprohráli jsme a můžeme se soustředit na Slavy. Chtěl bych fanouškům strašně moc poděkovat, že přijeli v takovém počtu a jsem rád, že to všechno, ten incident, co byl minulý týden, že to je zažehnaný a že jsme rádní lodi. Bylo to utkání dvou rozdílných poločasů, v prvním měla navrch Jihlava a já musím říct, že tam jsme měli trošku štěstí, že jsme to přežili a v závěru se nám podařilo srovnat na 1-1. Ve druhém poločasu se nám podařilo dostat tu aktivitu na naší stranu a dostávali jsme se i do šancí, ale pak úplně v tom samotném závěru utkání jsme přežili dvě 100% šance Jihlavy, ale nicméně přesto si myslím, že ten bod a ta remíza je zasloužená. Mě dneska moc, kromě samozřejmě toho bodu a výsledku, potěšilo, když jsem viděl na hřišti Václava Kolouška, protože to je asi mnohem důležitější než sport a vítězství a body. To byl jeden z nejtalentovanějších hráčů. Já si pamatuju dodnes situaci, kdy jsme přišli na trénink ve Slávii a oznámili že má leukémii a leží v nemocnici. To byl jediný okamžik, když jsem měl na hřišti slzy ve očích a teď, když ho vidím takhle, jak tady běhá, jak hraje ještě po tolika letech, tak prostě tomu hrozně přeju a jsem za to hrozně rád.